Vyasam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayam Mudire Nashtaprayeshu Abhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Shloke Bhaktir Bhavati Nishtikim Krishnaya Vasudevaya Devaki Nandanaya Cha Nanda Gopaha Kumaraya Govindaya Namo Namaha Hare Krishna. We'd like to welcome all the devotees for this morning Srimad Bhagavatam class. Chtěl bych vítat všechny oddané na dnešní ranní přednášce z Šrímad Bhagavatamu. So as Varnashram Prabhu requested to give some introduction about myself and our team. Varnashram Prabhu mě požádal, abych dal krátký představení mě samotného a ostatních oddaných. So myself Krishna Bhaktadas and I am staying in Maharashtra, India. Moje jméno je Krishna Bhaktadasa a jsem z Maharashtra z Indie. And I'm basically looking after temple in Solapur, which is nearby Pandharpur. A starám se o chrám v Solarpuru, což je poblíž Pandharpuru. I have three more devotees with me. Bhagavan Govinda Prabhu, who is the temple president of Den Haag, Amsterdam. Mám tady s sebou další oddaný Bhagavan Govinda Prabhu, který tam byl prezident v chrámu Holland, v Amsterdamu. And Prabhu is Ananda Keshav Prabhu with his father Sharad Bihari Prabhu. A je tady taky Ananda Keshava Prabhu a se svým otcem Sharad Keshava Prabhu. Sharad Bihari Prabhu. So today we are reading from Srimad Bhagavatam, 4th canto, 17th chapter, text number 22. Dneska čteme ze Šrímad Bhagavatamu 4. zpěvu 17. kapitola 22. verše. Please repeat after me. Pruturuvacha Vasudhetvam vadhishyami Manchasana parangamukhim Bhagam barhishiya vukte Na tanoti chano vasu Pruturuvacha Vasudhetvam vadhishyami Manchasana parangamukhim Bhagam barhishiya vukte Na tanoti chano vasu Pruturuvacha Vasudhetvam vadhishyami Manchasana parangamukhim Bhagam barhishiya vukte Natanoti chano vasu. Pruturuvacha Vasudhetvam vadhishyami Manchasana paranmukhim Bhagam barhishiya vrinte Nato noti chano vasu Pruturuvacha Vasudhetvam vadhishyami Manchasana paranmukhim Bhagam barhishiya vrinte Natanoti chano vasu
Narchasana Paramukhi Bhagam Varishya Vritte Bhagam Varishya Vrinte Natanoti Chano Vasu Natanoti Chano Vasu. You want to read the translation? Král Klitu odpověděl planetě Zemi. Má drahá země, jsi neposlušná vůči mým příkazům a vládě. V podobě poloboha jsi přijímala svůj podíl v obětech, které jsme vykonávali, ale neplodila jsi na oplátku dostatek obilí. Proto tě musíme zabít. Význam. Planeta Země v podobě krávy argumentovala, že je nejen žena, ale navíc je nevinná a neudělala nic hříšného. A proto by ji král neměl zabíjet. Také poukázala na náboženské zásady, které zakazují zabít ženu a prohlásila, že král, jakožto dokonalý znalec těchto zásad, by je neměl porušit. Maharaja Pritu ji odpověděl, že především neuposlechla jeho pokynů. To byl její první hřích a za druhé ji obvinil, že přijímala svůj podíl v jagních obětech, ale neplodila na oplátku dostatek obilí. Om Gyana Dhasya Gyananjana Shalakaya Chakshurumilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Namo Vishnu Padaya Krishna Prishthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna. So we are reading this entire very big contest regarding Prithu Maharaj in the 4th canto. Čteme tady dlouhý příběh z 4. zpěvu Bhagavatamu. King Prithu is an empowered ruler, Shaktavish avatar, representing divine authority on the earth. King Prithu je Shaktavish avatar, který zastupuje boží moc na planetě Zemi. The earth, personified as Bhudevi, is being challenged for failing to yield crops and resources despite accepting sacrificial offerings. Země, rozměná země Bhudevi, tak je tady obviněna z toho, že neplodí dost vlastně přírodních zdrojů, i přesto, že on vykonává mnohé oběti. This confrontation follows a period of widespread famine and social disorder. A ten konflikt tak následuje po tom, co dlouhou dobu byly hladomory a nedostatek. Caused by the earth withholding her bounty due to misuse and exploitation. Což bylo způsobený tím, že lidé od země příliš mnoho brali a zneužívali ji. Because Prithu Maharaj was doing all the fire sacrifice for getting all the crops, all the material from the earth. But after getting all the sacrifices, earth didn't wanted to give all the crops and all the material. Přestože Prithu Maharaj tak vykonávali oběti, tak přesto země nechtěla dávat žádné zdroje. So yajna creates a cycle of give and take. Human offers to the demigod and nature, and the return receive prosperity. Je to zařízeno tak, že člověk obětuje polobohům a na oplátku získá bohatství a prosperitu. Earth accepted yajna offerings, but did not reciprocate
this breaks the cosmic balance. Země přijímala oběti a ty oběti nesly z těch obětí, ale nedávala nazpátek čili tímhle vlastně porušila ten zákon. Like Shri Krishna explains in Bhagavad Gita, 3rd chapter, text number 14, Annat bhavanti bhutani parjanyadanna sambhava yajnat bhavanti parjanyo yajna karma samudbhava. In that purport, Srila Prabhupada explains about the purport of Srila Baldev Vidyabhushan, a great commentator on Bhagavad Gita. Tak ve významu tomuhle známému verši Gity, tak Šíla Baladeva Vidyabhushan dává komentář. The Supreme Lord, who is known as Yajna Purush, or the personal beneficiary of all the sacrifices, is the master of all the demigods. Nejvyšší pán, který je známý jako Yajna Purusha, je pánem všech polobohů. Who serve him as a different limbs of the body, serve the whole. When we serve the different bodies, then we serve just whole. A když sloužíme jemu, tak to je jako bychom uspokojili všechny ostatní části. Demigods like Indra, Chandra, Varuna are appointed as the officers who manage material affairs. Polozy jako Chandra, Varuna, Indra a tak dále, tak oni jsou splnomocnění k správě určitý části. And the Vedas direct sacrifices to satisfy these demigods so that they may be pleased to supply the air, light and water. A Védy poučují o různých obětech pro uspokojení těchto polbů, aby mohli dávat vzduch, světlo, vodu a tak dále. And sufficiently to produce food grains. A aby dostatečně produkovali obilí. So we can understand here the spiritual practices must be effectively and mutually beneficial. Takže můžeme pochopit, že tato duchovní praxe musí být vzájemně prospěšná pro obě strany. So now the accountability of the nature and the divine. Takže teďka, co je zodpovědnost přírody a co je zodpovědnost ducha. Even divine or semi-divine entities like Bhudevi are not above the dharma. Dokonce i ty božské bytosti nebo polobožské bytosti jako Bhudevi, tak pro mě není dharma to nejdůležitější. All the different activities or spiritual activities, whatever we are doing, they are under the dharma. Ne, naopak, že pro všechny jejich duchovní činnosti, tak oni jsou pod vládou dharmy. Leaders therefore are justified in holding any party accountable for social harm. Who is responsible for accountability? The kings and leaders. Jo, že králové a vůdci společnosti jsou zodpovědní za provádění těchto obětí a udržování. Like King Prithu Maharaj, he is exemplified ideal king, not sentimental but grounded in justice. Jako král Prithu je skutečný svatý král, není jako jeho chování nepochází z sentimentality, ale je na základě správného soudu, správného rozlišování. His concern was not his personal benefit, but he was fighting for the citizens. A jeho záměr nebyl vlastní, ale bylo to pro ochranu těch občanů. He wanted to restore dharma again. Chtěl znovu nastolit dharmu. And this shows king's duty goes beyond military and
krále, tak jdou dále než jenom k vlastně boji a taktikám politickým. And by doing so, he is fighting with earth. He wanted to again this correct governance and dharma sanstapana. A tímto způsobem on chtěl znovu nastolit náboženské zásady. So, Srila Prabhupada is saying here, this obedience to divine order is the earth's first sin. A ta poslušnost země k těm božím zákonům je její první hřích. First, she accepted all the results of yajna, but she is not ready to give the food grains. Přijmula všechny ty výsledky těch obětí, ale nebyla schopná dát to obilí. Earth is also not independent. She is the servant of the Lord. Země taky není nezávislá, je to služebnice Pána. And therefore, her duty was to cooperate with the divine orders and give all the grains to the public. A proto její povinnost byla spolupracovat s tím královským systémem, božím systémem a dávat ty plody a obilí. Sometimes we can see the kings and the leaders, they speak very harsh, with angry mood, but there is not their personal intention. Občas vidíme, že ty vůdci, oni mluví velice hrubě, ale není to jejich osobní záměr. They wanted to correct the people or the public or the audience in front of them. Je to proto, že chtějí napravit ty co jsou publiku a poslouchají je. They wanted to keep the justice. Oni chtěli nastolit řád nějaký. Like taking without giving is a sin. A brát bez toho, abychom dávali, je hřích. Even when committed by earth herself. Dokonce i když je to páchá země samotná. Only taking is not good. Sometimes you have to give also. Jenom dávat, jenom brát, není dobré, musíme taky někdy dávat. And in this case we can see earth is taking all the yajna sacrificial fruits, but she is not giving any food grains to the king. Tady vidíme, že země si bere všechny ty výsledky těch obětí, ale nedává na zpátek králi žádné obilí. The Vedic vision of sustainability isn't only ecological, it's spiritual. A védská vize udržitelnosti není jenom ekonomická, ale je taky duchovní. Like we are staying in this farm, far away from the city and the material world. Jako tady, jak zůstáváme na té farmě, tak velice daleko od města a dalších lidí. This is like a simple living, high thinking. Tady je vlastně možnost žít jednoduché žití a hluboké myšlení. Which is taking us near to Krishna. Což nás přivádí ke Krishnovi. Because in this material world, when we are in the lights and attachments in Rajoguna or the mode of passion, it's difficult to connect with Krishna. Protože v běžném životě a pod vlivem kvality vášně je těžké se spojit s Krishnou. But when we are in Sattva Guna, then it's easy to uplift our consciousness to spiritual mode. Ale když jsme v Sattva Guně, je jednoduché pozvednout své vědomí na duchovní náladu. We must offer before we take. Our consumption should follow yajna, otherwise it is theft. Musíme nejdřív dávat, když si vezmeme, naše přijímání by mělo následovat. Like in Bhagavad Gita, 3rd chapter, text number 12, Krishna is explaining, Ishtan bhogan hi devo
O deva dasante yajna bhavita taterdana pradayebhyo yo bhukte stena eva saha. In charge of various necessities of life, the demigods being satisfied by the performance of yajna. Jako Bhagavad-gita 13 se píše, že polbozi jsou uspokojení a přijímají výsledky těch jagní. Will supply all necessities to you. A oni poté danému vlastně dají vše, co potřebuje. But he who enjoys such gifts without offering them to the demigods in return is certainly thief. A ten, kdo si užívá těchto darů bez toho, aby na oplátku něco dal, tak je zcela jistě zloděj. When human beings or humanity follow dharma, nature gives whatever we want, everything she gives. Když lidské bytosti následují dharmu, tak země dává cokoliv je potřeba. But when we exploit nature without reverence or responsibility, she withholds the resources on the earth did here. Ale když země zneužíváme, tak ona přestane dávat své plody a tak. Because in the past also, Mother Earth saw many kings were not dharmic, they were not religious, and therefore she didn't wanted to give all the resources. A v té době králové nenásledovali dharmu a proto ona nechtěla dávat své zdroje. She was afraid to give all the resources because the king was not religious. Ona se bála dávat své zdroje, protože ty králové nebyli zbožní. The earth takes a form of cow to evoke protection and pity. A země na sebe podobu krávy, aby přijímala ochranu and pity. When she saw that Prithu Maharaj is becoming angry now, so she became the cow to plead, please forgive me, please forgive me. A když viděla, že teď Prithu Maharaj se rozhněval, tak ona přijímala podobu té krávy a prosila ho o odpuštění. The Vedic culture, the cow is revered, killing a cow is condemned. Ve védské kultuře kráva je uctívána a zabití krávy je zavržení hodné. Because it is said one cannot kill cow because she is one of our mother. Protože je řečeno, že člověk nemůže zabít krávu, protože to je jedna z našich matek. Like Chanakya Pandit said that there are listed 7 mothers, and Srila Prabhupada also used that verse many times. Jako Chanakya Pandita zmiňuje, že existuje 7 matek a pro Srila Prabhupada to často citoval. The text explains, Atma Mata Guru Patni Brahmani Raja Patnika Dhenor Dhatri Tatha Prithvi Saptaita Mataras Smritaha. One's own mother who gives the birth. Vlastní matka, která dává dítě. The wife of the Guru. Manželka guru. The wife of Brahmana. Manželka brahmany. The wife of king. Manželka krále. The cow. Kráva. The nurse who takes care after the birth. Kolina. And the earth A země are known as 7 mothers of man. jsou známé jako 7 matek člověka. Sometimes the argument is made that man who has a wife cannot be the spiritual master. Někdy je řečeno, že muž, který nemá ženu, tak nemůže se stát duchovním mistrem. This foolish argument is defeated in this verse. This foolish agreement. To zlobé tvrzení, which directly states the wife of the spiritual master is one of the 7 mothers.
tady je napsáno, že matka, žena duchovního mistra je jedna ze 7 matek. The Guru's wife is second mother in the list mentioned just after mother from one who has taken birth. Žena Gurua je tam druhá zmíněna hned po matce, která člověku dala zrození. In our movement also there are so many discrepancies or complaints why Srila Prabhupada is giving Brahman initiation to the women. V tom hnutí tak tady je hodně diskuzí o tom, proč ta Prabhupada dal tuhle zasvěcení ženám. Why he has given the sannyas to the mlechas. A proč dal sannyas mléčům. But we can see Lord Chaitanya Mahaprabhu explained, Jai Krishna Tattva Veda Sei Guru Hai, Kiba Vipra Kiba Nyasi Shudra Kene Noi. Jai Krishna Tattva Veda Sei Guru Hai means Chaitanya Mahaprabhu is explaining one who is Shudra, one who is Mlecha, one who is ordinary person doesn't mean, but one who is understand the knowledge of Krishna, Krishna Tattva Veda Sei Guru Hai, he can be the spiritual master. One who understands the Krishna. V tom verši je řečeno, že ať už je člověk šudra, mleča, nebo i něco nižšího, tak přesto kdokoliv kdo zná pravdu o Krišnovi, tak může se stát duchovním mistrem. In Devi Varnashrama, we are following this same culture. V Devi Varnashrama kultuře tak my následujeme stejnou kulturu. Sometimes a Brahmana is like a barber, he is shaving the head of another person. Někdy brahmana se stane jako holičem a někoho jinému holí hlavu. Sometimes the same Brahmana is cleaning the toilet. Někdy jindy ten stejný brahmana tak on uklízí záchod. The same Brahmana is cleaning the temple hall and prasadam hall. Ten stejný brahmana tak uklízí místnost s prasádem nebo chrám. The same Brahmana is going for Sankirtan. A stejný brahmana chodí na Sankirtan. Same Brahmana is giving class. A stejný brahmana dává přednášku. Next day the same Brahmana is on the altar. A ten stejný brahmana je na oltáři. But the materialistic person, he will not understand how is possible. Ten materialistický člověk nepochopí, jak je to možné. But we are following the Devi Varnashram Dharma, Ale my následujeme Devi Varnashrama dharmu, in which we can understand we are the eternal servant of the Lord. kde můžeme pochopit, že my jsme věčný služebník Pána. And by understanding this, the Jivera Swarup hai Krishna Nityadas, he is ready to serve all the time and all the devotees. A tím, že chápeme tuhle pravdu, tak jsme připraveni sloužit všem oddaným. And when Earth saw the angry mood of Prithu Maharaj, she became the cow and she started pleading, please don't kill me, please don't kill me. Když země viděla tu hněvnou náladu Prithu Maharáže, tak se stala krávou a prosila ho dej mi milost. The Earth's choice to appear this way is strategic. She appeals to sentiment to avoid punishment. Země tady se zjevuje v této podobě, aby se vyhnula trestu. Yet Pruthu challenges her despite the symbolism, again highlighting principal leadership. A Prithu challenged her despite her dress of cow. Pritu ji vyzval, přestože byla převlečena za krávu. Because he wanted to give her punishment because of leadership. Protože ji chtěl potrestat z té nálady vůdcovství. This is from this verse, and today this is also the disappearance day of Ramananda Rai. Tohle dnešní večer dneska je taky den odchodu Ramananda Raje. Ramananda Rai disappeared on this same day. Ramananda Raya
odešel ten stejný den. So we can speak little bit about Ramananda Rai also. Můžeme tady trošku hovořit i o Ramanandovi Rájovi. 500 years ago, in the district of Puri, in the village of Bentapur, near Alarnath, there lived a great devotee named Bhavananda Rai. 500 let zpátky Near Puri. poblíž Puri, tak tam žil velký vedený jménem Bhavananda Rai. Bhavananda Rai was having 5 sons, and one of the eldest son is Ramananda. Bhavananda Rai měl 5 synů a nejstarší z nich byl Ramananda. Descendants of this family line are known as Chaudhry Pattanayak. A následovníci nebo potomci této rodiny tak jsou známí jako Chandri Patanayak. Lord Chaitanya, when the Anavasar Kal means 14 days of quarantine, all the time Chaitanya Mahaprabhu was residing at Alarnath every year. Chaitanya Mahaprabhu, tak až na nějakou chvíli, tak After Jagannath Snan Yatra, potom co byla ta snána jatra Jagannatha, tak on tam zůstával in the city of Alarnath. 14 days when the darshan was closed of Jagannath, so Lord Chaitanya was very unhappy that Lord is not giving darshan, and therefore he was staying at Alarnath. 14 dní poté, když byl otevřený chrám pana Jagannatha, tak pan Chaitanya zůstával, protože byl zesmutný v tom Alarnathu. After some time, when Ramanand became elder, he became the governor of East and West Godavari and minister of King Prataprudra. Ramananda Rai po nějakém čase se stal guvernérem East and West of Godavari River. západu a východu té řeky Godavari a taky minister ve vládě Prataparudry. A great statesman of that period, Ramanand was also a poet and scholar. A byl to taky velký básník a učenec. He was? Ramanand. Ramananda. When Bhavanand met Sri Chaitanya Mahaprabhu, the Lord embraced him and said, "Formerly you appeared as a Pandu, and with your 5 sons appeared as the 5 Pandavas." Pán ho obejmul a řekl mu, v minulosti jsi se zjevil jako Pandu a spolu se svými 5 syny Pandovci. And now that same Pandu Maharaj appeared as Bhavanand Rai in Chaitanya Lila. Ten stejný Pandu Maharaja, tak on se zjevil jako Ramananda Rai Chaitanya Lila. And these 5 sons of Pandu, named as Pandavas, now they are the sons of Bhavanand Rai. A těchto 5 synů, dříve známí jako Pandovci, jsou synové Bhavananda Rai. The names of 5 sons of Bhavanand Rai: A ty jména těchto 5 synů jsou Ramanand Rai, Pattanayak Gopinath, Kalanidhi, Sudhanidhi and Nayak Vaninath. Ramananda Rai, Kalanidhi, Sudhanidhi and Vaikuntha Vaninath. These are the 5 sons of Bhavanand Rai. So when Chaitanya Mahaprabhu wanted to go for South India Yatra, když Chaitanya Mahaprabhu chtěl jít do Jižní Indie, jako pochodoval skrze Jižní Indii, and he doesn't wanted to take any devotees with him nechtěl si vzít žádné vybrané sebou, because he wanted to do the austerity after taking sannyas. protože po přijmutí sannyásu chtěl přijmout nějaké odříkání. Because many devotees like Saram Bhattacharya and others, they were giving food to him, they were giving all the facilities to him, but he doesn't wanted to take all the facilities. Protože někteří další oddaní, oni mu chtěli přinést jídlo, oblečení a tak dále, ale on nechtěl jako přijmout jejich služby.
And therefore Chaitanya Mahaprabhu told, I am not going for the yatra. If Chaitanya Mahaprabhu said I am going to the yatra, then all devotees will join him. Proto Chaitanya Mahaprabhu řekl, když půjdu na tenhle pochod, tak oni přijdou za mnou všichni oddaní. And Chaitanya Mahaprabhu gave the reason, I am going to South India to search my brother. A on řekl jako důvod, že já jdu do Jižní Indie, abych našel svého bratra. Chaitanya Mahaprabhu's elder brother, Vishwarup. Abych našel svého malého bratra Vishwarupu. Chaitanya Mahaprabhu knew that he has taken sannyas and the name was Shankararanya Swami. Chaitanya Mahaprabhu věděl, že on přijal sannyas a jeho jméno bylo Shankararanya Swami. Shankararanya. But Lord knew that he has disappeared from this material world. Ale pán věděl, že on odešel z tohoto hmotného světa. But Chaitanya Mahaprabhu is showing as a one common man and he wanted to search his brother. Ale Chaitanya Mahaprabhu předstíral, že jako obyčejný člověk a chtěl hledat svého bratra. And therefore he told that this is my personal family job and therefore I don't want to take anyone with me. A proto říkal, tohle je můj jako soukromá rodinná věc a proto nikdo nemůže jít se mnou. Then Chaitanya Mahaprabhu went from Jagannath Puri to Alarnath. A Chaitanya Mahaprabhu šel z Jagannathpuri do Alarnathu. And then from Alarnath, when he started to leave, Saram Bhattacharya requested him. A v Alarnathu, když se vydal na tu cestu, tak Saram Bhattacharya ho poprosil. And Saram told Mahaprabhu, anyway, you are not taking anyone with you, but my humble request to you. Tak on mu říká, nikoho nebereš sebou, ale moje pokorná prosba na tebe je, When you will go to South India on the bank of Godavari, když budeš v Jižní Indii na břehu řeky Godavari, there is one devotee called Ramananda Rai. tak tam je jeden oddaný, který se jmenuje Ramananda Rai. Although he has born in one low family, Přestože je zrozený v nízké rodině, but he is very big administrator of King Prataprudra. on přesto je velkým administrátorem v vládě krále Prataprudra. And he is a very big minister in South India. A je to velký ministr v Jižní Indii. But please do meet him. Tak prosím, setkej se s ním. Don't think that he is the minister and you will keep distance from him. Nemyslí si, že on je minister a proto by ses od něj měl nějak vzdálit. Because Chaitanya Mahaprabhu doesn't like to meet kings, politicians, ministers and the ladies. Protože Chaitanya Mahaprabhu tak nerad se potkával s králi, ministry, politiky a ženami. Because he was following strict rules of sannyasi. Protože on následoval striktně pravidla sannyásu. But Saram Bhattacharya told, please Mahaprabhu, when you will go to South India, meet Ramananda Rai. Saram Bhattacharya naléhal, prosím, Chaitanya Mahaprabhu, když budeš do Jižní Indie, tak najdi toho Ramananda Rai. When you will meet him, you will realize how nice devotees. Když ho potkáš, tak uvidíš, jak pěkný je to oddaný. And he told that when you will meet him, you will speak with him, you can understand his mood of the servant or the mood of devotee. A když s ním promluvíš, když ho potkáš, tak uvidíš, jak má pěknou náladu oddaného. Mahaprabhu did not consider caste or social position, rather he honored pure devotion. Mahaprabhu jemu nezáleželo na sociální pozici, ale na oddanosti. And therefore, Saram Bhattacharya repeatedly told, he is pure devotee, my lord, he is pure devotee, please go and speak with him. Proto Saram Bhattacharya opakovaně říkal, že on je čistý oddaný, prosím, jdi s ním promluvit. And when Mahaprabhu
Mahaprabhu reached Godavari on the bank of Godavari, Kubura Kshetra, Když Mahaprabhu tam dorazil k tomu břehu řeky Godavari, Kubura. This is the place in Andhra Pradesh in India. což je místo v Andhra Pradesh v Indii. And Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur has installed the lotus feet of Lord Chaitanya everywhere where Lord Chaitanya went in South India. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakura vlastně Lotus feet of Chaitanya. do všech chrámů v Jižní Indii dal otisky nohou Pána Chaitanya. And when he reached there, he saw Ramanand Rai. He embraced him. A když tam dorazil, tak on se obejmul s Ramanandou Rajem. Upon meeting both Mahaprabhu and Ramanand Rai, displayed ecstatic symptoms of prema, divine love. A jak Ramananda Raj, tak Chaitanya Mahaprabhu manifestovali symptomy lásky k Bohu. The Lord embraced Ramanand Rai very firmly. Both almost lost consciousness due to ecstatic love. Pán velice silně nebo pevně objal Ramanandu Raje a oni oba vlastně projevili ty symptomy lásky. They forgot all the material things. They are just crying and crying. Zapomněli na všechny materiální věci a jenom brečeli. Because Ramanand Rai and Swarup Damodar are not different than Lalita and Vishakha. Protože Ramananda Raj a Swarup Damodara se neliší od Lality a Vishaky. And Lord Chaitanya is Krishna himself. A Pán Chaitanya je Krishna samotný. And this is the meeting of one of the dearest gopi with Lord Krishna. A to je vlastně setkání jedných z nejdražších gopí a Krishny. Then there is a famous dialogue between Ramanand Rai and Chaitanya Mahaprabhu in Chaitanya Charitamrita Mandir Leela. Potom následuje velice známý rozhovor Ramananda Raje s Chaitanya Mahaprabhu, který je v Madhya Lila Chaitanya Charitamrita. This is the next chapter of Chaitanya Mahaprabhu's South India Yatra. To je další kapitola putování Chaitanya Mahaprabhu a po Jižní Indii. Chaitanya Mahaprabhu went to South India, then he delivered Vasudeva Datta, Chaitanya Mahaprabhu šel do Jižní Indie, osvobodil Vasudeva Dattu. and after that this entire one chapter of dialogue between Ramanand Rai and Chaitanya Mahaprabhu. A pak následuje tento celý rozhovor mezi Chaitanya Mahaprabhuem a Ramanandem Rajem. And Mahaprabhu was asking many questions to Ramanand Rai. A Chaitanya Mahaprabhu se ptá mnoho otázek Ramananda Raje. And Ramanand Rai was giving the answers to the question. Raj odpovídá. And then Chaitanya Mahaprabhu was saying, Ye to hai bhai, aage kaho aar. This is the outer. You speak from inner of your heart. A Chaitanya Mahaprabhu mu říká, to, co říkáš, to je jenom vnější, na povrchu, ale mluv jako z hloubky svého srdce. Mahaprabhu asked the questions and Ramanand Rai responded by gradually revealing the progressive stages of spiritual life. Ramananda Rai dál odpovídal a Chaitanya Mahaprabhu se ptal a on mu věnoval více a více doby na témata oddané služby. He was explaining the highest realm of devotional service. The highest stage is slowly higher and higher and higher and higher. Takže on mu vysvětloval, Ramananda Rai mu vysvětloval čím dál důvěrnější témata oddané služby. Like there is one place or village from there, from Bengal, the devotees were coming every year to Jagannath Rath Yatra to Jagannath Puri. Existuje jedna vesnice v Bengalsku a tam všichni oddaní tam to navštěvovali. And they were staying 4 months from Rath Yatra to 4 months, Chaturmas, entire Chaturmas with Chaitanya Mahaprabhu. A oni tam zůstávali 4 měsíce s Chaitanya Mahaprabhuem po Ratha Yatře. And all the way they were Grihastha devotees. A všichni z nich byli Grihasthové. 8 months in their village taking care of their family and job,
and 4 months with Chaitanya Mahaprabhu in Jagannath Puri. 8 měsíců žili ve své vesnici a starali se o svou domácnost a 4 měsíce strávili s pánem Čaitanjem. And Chaitanya Mahaprabhu has given them service of a rope made by reshim rope and pillows. A Chaitanya Mahaprabhu jim dal provaz. Silk ropes and pillow. Ano, provaz a polštář. Because that same pillows and silk ropes were used for Jagannath taking from the temple to the Rath, and from the time to time they were keeping Jagannath on that cushion. Takže ten stejný provaz a polštář tak používal pan Jagannath a byl na nich přenášen. And when they keeping Jagannath on that cushion, the cushion getting totally, the cotton was coming out of that cushion because of the blast. A když používal pan Jagannath ten polštář, tak z něho vypadávaly kusy. Cotton. Tak ta bavlna z toho vypadávala, protože pod tou váhou. And the rope, silk rope, to tie Jagannath, to lift him. A ten bavlněný provaz byl určený ke zvednutí Jagannatha. And every year, this was the main service to these devotees. Same service. A každý rok tohle byla ta hlavní služba, stejná služba těchto oddaných. Devotees from Kulin Gram, Kulin, the name of that village, Kulin Gram. Oddaní z Kulina Gramu. And they were coming, they were staying with the Chaitanya Mahaprabhu for 4 months after Rath Yatra. A oni zůstávali s Chaitanya Mahaprabhuem po 4 měsíce po Rath. And after, when they were leaving, they asked the question once, first year they asked, Mahaprabhu, who is a Vaishnava? A když odcházeli, tak to, na co se ptali, bylo Mahaprabhu, kdo je Vaishnava? And Mahaprabhu replied in the answer, one who chants Hare Krishna Mahamantra single, one time he is Vaishnava. Ten, kdo jednou zpívá čistě Mahamantru, tak to je Vaishnava. Next year, the same question they were asked. Další rok se zeptali na tu stejnou otázku. And Mahaprabhu told, one who is chanting continuously Kirtanya Sada Hari, he is a Vaishnava. A tehdy Mahaprabhu řekl, že ten, kdo zpívá jako bez přestání Mahamantru, tak to je Vaishnava. And the same question they asked third year also. A třetí rok se ptali na tu stejnou otázku. And Mahaprabhu told, by seeing we can remember Krishna, he is Vaishnava. Tím, že vidíme, tak když vidíme toho Vaishnavu a vzpomínáme si na Krishnu, tak to je oddaný, to je Vaishnava. So Mahaprabhu was the setting standard of the higher spiritual standard by first only once Hare Krishna Mahamantra, second continuously chanting Hare Krishna, and third by seeing we can remember Krishna. Takže Krishna Mahaprabhu zvyšoval ten standard pro Vaishnavu, nejdřív, že to bylo, že stačí jednou říct Mahamantru, potom, že je potřeba to říkat bez přetržití, bez přerušení a nakonec, že tak oddaný by měl pomoci druhým vzpomínat na Krishnu. And Mahaprabhu was showing the higher and higher standard of spiritual path. A Mahaprabhu ukazoval vyšší a vyšší standardy duchovního života. Then there were around 10 to 12 question answer were there. In the brief we can see the first question he asked, Pak asi se ptali na 10 až 12 otázek a ta první otázka byla and then Ramanand Rai gave the answers. a Ramananda Raya dával odpovědi. The first one was, what is Varnashram Dharma? Nejdřív se ptali, co je Varnashrama dharma. And then Ramanand Rai said, performing one's prescribed duties. A Ramananda Raya odpovídal vykonávání předepsaných povinností. But it was external. Ale bylo to vnější. Then he told karma tyaga, renunciation of results. A potom se ptal potom říkal karma tyaga,
odříkání si výsledků. Then Mahaprabhu told this is external. A Mahaprabhu znovu řekl, to je vnější. Then he told about Gyan Mishra Bhakti, devotion mixed with knowledge. A poté odpovídal Jnana Mishra Bhakti, což je oddanost smíšená s poznáním. Then Mahaprabhu told this is also external. A Mahaprabhu říkal, to je taky vnější. Then he told about Shuddha Bhakti, the pure devotional service. A poté mluvil o Šuddha Bhakti, čisté oddané službě. Then Mahaprabhu told beginning of real path. To je začátek skutečné cesty. Then he told about Rupa, Raganuga Bhakti, spontaneous love of God. Poté mluvil o Raganuga Bhakti, spontánní oddané službě. Then he spoke about Dasyaras, servitorship. A potom mluvil o náladě služebníka. Then he spoke about Sakhyaras, friendship with the Lord. Tam mluvil o náladě přátelení se s Pánem. Then he spoke about Vasalyaras, parental affection. Potom hovořil o náladě rodičovství. Then he spoke Madhuryaras, conjugal love, Gopi Bhav. Potom hovořil o milenecké lásce. And in that Gopi Bhav or that conjugal love, Madhuryaras, two parts, Swakiya and Parkiya Bhav. A tu rozdělil na dvě části, Svakiya a Parakiya. Swakiya means Krishna was staying with his 16,108 wives in Dwarka. They got the association of Krishna all the time. Svakiya znamená, že Krishna zůstává s 16 108 královnami v Dvárace. And those they were getting all the time Krishna's association, daytime, night time, that is Swakiya Bhav. Attaining or the getting association of Krishna. A ty měli neustále dnem i nocí Krishnu společnost. And Parkiya Bhav means the absence of Krishna, the thinking and for crying for his association. A Parakiya Bhava znamená odloučení, přemýšlení a touha po jeho společnosti. And on the footsteps of Chaitanya Mahaprabhu, we are following the same path. Parakiya bhave jaha brajete prachar. We are following in the mood of gopis. A my následujeme v náladě gopích, v té stejné náladě. And then he spoke about Radharani's love, the highest expression of divine love. A poté hovořil o lásce Šrimati Radharani, o nejvyšší formě lásky. And Mahaprabhu all the time he was responding, Eto haya bhaya age kaho ar. This is external, go further. A Mahaprabhu odpovídal, to je vnější, řekni co dál. And then Ramanand Rai recited his own composition expressing Radharani's prem vivarta, divine love in separation. A poté on recitoval Ramanand Rai svoji vlastní prem vivartu, The love of separation. Modlitby Šrimati Radharani o lásce v odloučení. And when Chaitanya Mahaprabhu heard that poem Prem Vivarta, Chaitanya Mahaprabhu closed his mouth, Ramanand's mouth. He said, stop. A když Mahaprabhu slyšel to slovo Vivarta, tak zavřel pusu, Ramanand říkal, aby přestal. Because Chaitanya Mahaprabhu understood he has reached the divine realization. Protože Chaitanya Mahaprabhu věděl, že on dosáhl té nejvyšší realizace. The essential teachings from their conversation between Ramananda and Chaitanya Mahaprabhu. A esence toho učení z konverzace Ramanandy Raya a Chaitanya Mahaprabhu On the nature of devotion, o povaze oddanosti, supreme goal, pure love of Radha Krishna. a nejvyšším cíli čisté lásky k Radě a Krishnovi. Our supreme education, devotion of Krishna. Supreme education. Nejvyšší vzdělání, Greatest activity to become the servant of Krishna. nejvyšší činnost je stát se služebníkem
our supreme wealth, love for Radha and Krishna. A nejvyšší bohatství je láska k Rádě a Krišnovi. And our greatest misfortune, A naše největší neštěstí je absence of devotees association. nedostatek společnosti oddaných. Best thing is to remember, glorify, hear and meditate upon. A nejlepší Remember, je to si pamatovat a glorify, opěvovat a hear slyšet and meditate. a meditovat. Krishna's names, pastime and lotus feet. Meditovat o Krišnově zábavách, jménu a lotosových nohách. He gave the example, the empirical philosophers are like crows testing the bitter fruit of a neem tree. Dal příklad, že empiriční filozofové jsou jako vrány, které ochutnávají plody, hořké plody. But the devotees are like cuckoos drinking the nectar of mango buds. A oddaní jsou jako kukačky, které pijí nektar těchto veršů. Considered an incarnation of Vishakha Sakhi, one of Srimati's intimate friend is Ramananda Rai. A je jeden jako, ohledu na to, že on je Ramananda Rai je Vishakha, tak je to velice důvěrný společník nejvyššího pána. Despite of being a governor and household man, he was highly advanced in Raganuga Bhakti. Přestože to byl pracoval pro ten stát, tak on byl velice pokročilý oddaný. Then Mahaprabhu declared, even great yogis' minds get agitated seeing a woman. Mahaprabhu tak dal tvrzení, že i velice pokročilí jogini jsou rozrušení, když vidí ženu. But Ramananda is so elevated that he can bath and dress young girls for drama without wavering. Ale Ramananda je tak pokročilý, že může koupat a oblékat mladé holky bez toho, aby byl rozrušený. Because Chaitanya Mahaprabhu know his spiritual advancement, how spiritual advanced he is. Protože Chaitanya Mahaprabhu věděl, jak on je pokročilý. Mahaprabhu is saying very big yogis and gyanis, they will be bewildered by seeing the girls. On říkal, že velcí jogíni a gňáni budou zmatení, když uvidí ty holky. But Ramananda Rai was so advanced, he can dress the girls for the drama by touching them, but he will not aggravate it or change his mind. A Chaitanya Mahaprabhu byl tak pokročilý, že mohl oblékat ty holky. As instructed by Mahaprabhu, Ramananda Rai gave up the material duties and settled in Jagannath Puri. After Mahaprabhu's meeting, he left all the job and everything and he came to Jagannath Puri. Poté, co se setkal s Chaitanya Mahaprabhuem, tak opustil svoji vládní pozici a odešel do Jagannath Puri. He became one of the Lord's intimate companion along with Swarup Damodar Goswami. Stal se jedním z důvěrných společníků pána po boku Swarup Damodara Goswami. Because Swarup Damodar and Ramananda Rai are Lalita and Vishakha, they are staying together. Že Swarup Damodara a Ramananda jsou Lalita a Vishakha a zůstávají spolu. His discussions and songs were instrumental in pacifying Mahaprabhu's intense emotion during his final years in Puri. Jeho diskuze a písně tak pomohly k uklidnění na tlumočení Chaitanya Mahaprabhu v posledních částech jeho života. Because when Chaitanya Mahaprabhu was feeling the separation of Krishna, he was crying and crying and crying. That time no devotee would dare to go to him. Když Chaitanya Mahaprabhu brečel v extázi odlučení od Krishny, tak žádný oddaný by k němu nepřišel. Chaitanya Mahaprabhu doesn't want to meet anyone. Chaitanya Mahaprabhu nechtěl s nikým být. Only Swarup Damodar and Ramananda Rai were pacifying him. Jenom Swarup Damodara Goswami a Ramananda Rai mohli ho uklidnit. Only the talks of Ramanand and songs of Swarup Damodar could keep the Lord alive.
Jedině rozhovory s Ramanandou Rájem a písně Svarupy Damodary mohly udržet či Mahaprabhu naživu. And they were keeping Lord alive in intense mode of separation from Krishna. A udržovali ho v intenzivní náladě odloučení od Krishny. In the conclusion, we can see A jako na závěr tady můžeme vidět, the meeting of Ramanand Rai and Chaitanya Mahaprabhu is a rare window že setkání Ramanandy Ráje a Chaitanya Mahaprabhu je jako vzácný pohled, window okno. into the deepest confidential truth Je to okno do nejdůvěrnější pravdy in Chaitanya Mahaprabhu's mission v misi Chaitanya Mahaprabhu to release and distribute the highest mail of divine love. Pro vychutnání a nejvyšší formy transcendentální nálady, The mode of Radharani's prema, love. nálady lásky, kterou zažívá Šrimati Radharani. Because when they started speaking from the material things, slowly, Chaitanya Mahaprabhu brought up them to the love of Radharani. Protože jak se začali bavit o materiálních věcech, tak víc a víc vlastně ten rozhovor směřoval k tomuhle této nejvyššímu cíli. And then Chaitanya Mahaprabhu declared this is the highest love of Godhead. A Chaitanya Mahaprabhu pak vysvětloval, že to je nejvyšší láska k Bohu. And we are the servant of the servant of the servant of that Gopi Bhav or that love of the God. A my jsme služebníka této Gopi Bhavy. And this is the main companion or intimate associate of Chaitanya Mahaprabhu Ramanand Rai. A on je nejdůvěrnější společník Chaitanya Mahaprabhu a Ramananda Raya. Who is Vishakha himself, On je Vishaka samotná. and he has disappeared from this material world today. A dnes tak opustil tento materiální svět. And we can pray at his lotus feet of Ramanand Rai. Můžeme se modlit o to svého Ramanandy Raje. He can give us the spot of that Krishna prem, one drop of that Krishna prem, then our life can be successful. Aby nám dal jednu kapku té Krishna prémy a náš život mohl být úspěšný. Srimad Ramanand Rai ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Samasta Gaur Bhakta Vrinda ki jai, ISKCON Krishnodar Bhakta Vrinda ki jai. Thank you very much. Hare Krishna. Anybody wants to say something or comment or question? You mentioned in your class that Ramananda Rai was in Krishna's Leela like one of Pandus, but at the same time he is like Vishaka. How we can understand this? When Chaitanya Mahaprabhu made Bhavanand Rai, that same Bhavanand Rai became a Pandu, and his 5 children, they became the Pandavas. Jak je možné, že Ramananda Rai byl zároveň Vishaka a zároveň jeden z těch 5 synů Pandava. And that same Ramanand Rai is Vishaka also. A ten stejný Ramananda Rai je zároveň Vishaka. So Prabhuji is saying how we can understand it. A pak říká, jak je možné, že tady je zároveň pandavský. In Krishna Leela, the devotees, they were different, taken the avatar again in Chaitanya Leela. Krishna Líle, tak jsou stejný, podle ní něco jiného, pak Chaitanya Líle. The relation of Ramanand Rai in Krishna Leela is like a Pandava also, but she is in the eternal, like Rupa Goswami. He is one of the Acharya. But in the Krishna Leela, she is acting as a Rupa Manjari.
Četna Líla, tak ona působí jako Rupa Manželí, ale v Krishna Líle jako nikdo jiný. Two, what do you say? One devotee, two avatar, or two different avatar they had taken. Autor body. Jsou, že jeden oddaný, ale přijali dvě různé podoby. As a Krishna Lila, came as a son of Pandu, but again he is in this Chaitanya Lila. To assist Chaitanya Mahaprabhu, he became Vishaka. Krishna jde, tak on přijal podobu toho syna Pandua, ale v Chaitanya Lile přijal tu Vyšáky pro potěšení Vyšáky. So, should I understand that this eternal form, Vishaka, Yes, she was present in Krishna's Lila like two different persons yes, at the same time? same. The same person in different two services. Stejná osoba, ta Vyšáka, tak v Krishna Lile, tak tam působila jako dvě různé osoby. Tohle to potvrdil pravda. Okay. Thank you very much. Srila Prabhupada ki Jai. Shri Sri Sai Gaur Sundar ki Jai.